Zdravím vás u dalšího dílu mého pořadu dvojí metr a neb, i když je to psané černé na bílém, nemusí to být černobílé. Dnes klasická témata. Aktivisté, daňový balíček, boj s dezinformacemi. Pokud jde o ochranu spotřebitele, tak tam to bude o skandálu kolem milostivého podzimu a o poplatku za předčasně splacenou hypotéku. A samozřejmě perly u politické hyperkorektnosti a rubriky dvojí metr. Jdeme na to! A aktuality z minulého týdne nemůžeme začít ničím jiným než situací v Rusku a tím takzvaným pučem Evgenie Prigožina. Já se skoro zdráhám to nějakým způsobem komentovat, protože jak vidíte, tak se to mění na úrovni hodin, ne minut. Takže ty jasná stanoviska, která vlastně tomuhle tomu člověku, který byl na černé listině, tak mu najednou začali někteří fandit tak, tak já jsem na to velmi opatrný. Takže já si tady spíše pomohu nějakými vtípky a obrázky, na které jsem narazil na sociálních sítích a potom jedním tweetem našeho ministra zahraničí, protože to samozřejmě nemůžeme vynechat. To je prostě největší šajba, že jo, u nás ministr zahraničí. Tak, první obrázek. Tady vidíte Prigožina, který zřejmě má v sobě nějakou drogu a říká, teda ten matroš od Zelenského je masakr, mám úplně okno, snad jsem neudělal nějaký průser. Jo? Takže vidíte, ty lidé si z toho dělají srandu. Někomu se ten vtip nelíbí, protože tam je zmíněn ukrajinský prezident Zelensky. Ale já si říkám, jako když už se dělá sranda, tak se může přece dělat všemi směry. Jinak by to byl zase klasický dvojí metr, že jako vůči někomu si srandu dělat můžeme, vůči někomu jinému ne Druhý obrázek to je ze Šťastného pondělí od Jindřicha Šídla, kde se zase je to narážka na ty aktivisty třicítkáře, ke kterým se za chvilku mimochodem dostanu. Tak tady je Wagnerova armáda uvízla v koloně a tam to blokují ty třicítkáři, vidíte. Jo? Takže zase pobavilo. Poslední ten tweet Jan Lipavský. Jo? Takže v momentě, kdy ten Prigožin e, směřoval na Moskvu, tak on dal tweet jako ministr zahraničí, který by měl být podle mě ještě víc opatrný, než já jako řadový poslanec. Koukám, že se moje letní dovolená na Krymu přibližuje. Tak nakonec se to vynulo úplně, úplně jinak. E, tak uvidíme. Mám pocit, že já už jsem o tom mluvil i minule, že jak ministrně obrany, tak minister zahraničí jsou v těch věcech velmi takový rychlí, někdy až militantní, a když to srovnáte s vystoupením takhle významných politiků, třeba z Francie, z Velké Británie nebo z Německa, tak ty jsou v tom jako opatrnější. Nevím, furt si bádeme příklad ze západu, myslím, že si měli vzít příklad i v tomto. Tak, jdeme dál. Balíček. Balíček a nepředvídatelnost v přenosu. Tak jsem si tady pro vás připravil dva print screeny. První je z 12. května, jsou to hospodářsky, rozhovor s ministrem financí Zbyňkem Staňurou. Žádný balíček dvě, římská dvě, nebude. To by jen znamenalo, že jsme ten první připravili špatně, říká Staňura. Tak, střih, 22.6., to znamená za 6 týdnů, taktéž v hospodářských novinách, takže dokonce od toho samého redaktora, to je vtipné, opět Zbyněk Staňura, počkáme, uvidíme balíček 3, Měl startovat za pár dnů, vláda ale raději vyčká, zda se situace nezlepší sama. Takže předtím balíček 2 být vůbec neměl, teď už je vlastně připraven balíček 3, ale jen se jako čeká. Takže a mezi tím je 6 týdnů. A pak se někdo diví, že my jako opozice ten přístup vlády kritizujeme. Neuvěřitelné. Tak, jdeme dál. Teďka takové malé opět okénko k aktivistům. Takže nejprve ze zahraničí, kde studentky a aktivistky ve Stoglouvském muzeu polili monetu v obraz červenou barvou. E, takže e, ale, teda, oni, mu, oni mu nejdřív polepili červenou barvou a pak se k němu dokonce e, přilepili. Představte si to. Takže ono to jakoby furt pokračuje, to, je to doslova je to, je e, do nekonečna. E, policie potom e, zadržela a obvinila z poškozování cizího majetku. Vidíme, jak to dopadne, ale vidíte, že tohle je ending story. Mimochodem, v době, kdy já tohle natáčím, tak aktivisté přerušili jednání valné hromady čezu, která měla mimo jiné rozhodovat o dividendě. Tak jenom, že aktuálně, byť v, řekněme, jemnější podobě, tak se to děje i u nás. No a teďka pojďme právě k těm našim aktivistům. Máme tady tři cítkáře. To jsou ty, co blokují tu dopravu v Praze. Aby všude v Praze byla plošná třicítka, obecně bojují proti autům, proti rozvoji a, a tak dále. Tak, a já jsem tady zachytil několik jejich výroků e, na Twitteru, a tak se, tak se pojďme na ně podívat, protože ty jsou skutečně neuvěřitelné. A to dokonce tak, že i ti novináři, kteří jsou celkem tomu progresivistickému směru nakloněni, tak už i ti s nimi nemají jako trpělivost. To už si myslím, že už opravdu je, řekněme, lakmusový papírek, že už to fakt přepalují. Takže Jakub Santo, který je jako zahraniční zpravodaj, píše, že je pracovně do Jižní Koreje nebo na Tajván. Máte pro mě nějakou alternativu, jak se tam mám dostat? Protože oni kritizovali i to, že se lítá letadly. A poslední generace, neboli ty třicítkáři, píše, Jaké máte alternativy, jistě víte nejlépe sám. Tomu dobře poradili. Online call, vlak, vlak, jako vlakem do Jižní Kory, trajekt, jiná práce, létání je neudržitelné. Tak má cenu se s takovými lidmi jakoby bavit? Jako dává to smysl tohle? Dává to vůbec smysl? Jdeme dál. Ivo Lukačovič, který se jako nebere servítky a docela do nich jde, tak zase upozornil, to jsou zase jiní aktivisté, na ten nerůst. To je taková moderní věc nerůst. Jo, že nerůst je to, co je naše budoucnost Růst ekonomický a nerůst. No a on tam dal ve vztahu k tomu nerůstu zprávu z České televize: V Severní Koreji lidé umírají hlady, situace je kritická řekli svědci BBC. Vydali se totiž cestou nerůstu. Komentuje to on. No a Poslední generace, třicítkáři, opět reagují. Další porce demagogie. Bere vás ještě někdo vážně? Oni reagují na něj, jako by se zastávali té situace v Severní Koreji. A někdo na ně reaguje. Snad nechcete tvrdit, že v KLDR je růst. A teď to přijde, teď je ta bomba. A oni říkají, v KLDR ekonomicky neroste, protože narazila na své limity. Nerůst je snaha tomu předejít. Takže vážení přátelé, aby my jsme předešli situaci, která je v KLDR, tak musíme najít na nerůst. Protože když budeme trvat na ekonomickém růstu, tak skončíme jako KLDR. To je v překladu to, co říkají naši aktivisté. Je s nimi evidentně velká legrace. Poslední téma, jak jsem slíbil, dezinformace, never ending story. To tady budu mít na dvakrát. Na aktuálně CZ vyšel totiž velký, obří článek o dezinformacích, který tam popisuje i rodinné příběhy, kdy děti nemohou mluvit se svými rodiči, protože ty uvěřili nějakým dezinformacím, je to o covidu, o válce na Ukrajině a tak dále a tak dále. Já se k tomu vrátím, protože to je skutečně velký článek, dlouhý článek a je tam spousta věcí, spousta kategorií, jaká jsou nejčastější témata dezinformací jakých se to týká, čeho naopak ne a tak dále. Ale co mě tam zaujalo a co bych chtěl dnes zmínit je, je tenhle ten obrázek, který vidíte teďka, co je pro dezinformace typické. A teď poslouchejte, to je fakt neuvěřitelný. Jo, takže oni bojují proti dezinformací, mimochodem dezinformace často pracují přece s nějakým paušalizováním, s generalizováním. Že jo? No ale oni tady najednou, ti, kteří proti dezinformacím bojují, tak sami paušalizují, generalizují. Protože pro dezinformace typické. Odmítavý postoj k USA na to Evropské unii. Takže když kritizujete Spojené státy nebo Evropskou unii, nelíbí se vám, jakým způsobem třeba byrokraticky se řídí Evropská unie, že tam je nějaký deficit, de, demokratický deficit, že to řídí nevolení, nikým nevolení úředníci, tak je to dezinformace, je to typické pro dezinformaci. Negativní postoj k Ukrajině. Tak jako jedna věc je, na jakou stranu se postavit v té oblasti té války. Ale to neznamená, že člověk má jako oceňovat, chválit všechno, co se děje na Ukrajině. Negativní přístup, a tohle to je pecka, proto tam je ta šipka, negativní přístup k tzv. demokratické části tuzemské politické scény. Za tu se považuje pěti koalice, to má vláda. Má, když kritizujete tuto vládu, tak tady máte vlastně černé na bílém, že je to typické pro dezinformace. Takže ono to ještě nemusí být dezinformace, ale už je to typické. Už by ty e, faktšekři měli jako spozornět. Někdo kritizuje vládu, blíží se k tomu, že by to mohlo být dezinformátor. Dál pozitivní postoj k Rusku a Číně. Takže když někdo vychválí něco v Číně, tak už se blíží k dezinformátorům. Propagace proudů, které se zpravidla shodují s antisystémovými hnutími. Já když vidím slovo antisystémový, tak trochu mám pocit, že jsme jako zamrzli o 50 let zpátky. Tak tyhle ty všechny kategorie jsou typické pro dezinformace. Víte, kam jsme se jako dostali? Někdo se tady sám sebe prohlásí za demokrata, to je pěti koalice. my jako opozice jsme pravděpodobně nedemokraté, my a SPD, mimo parlamentní strany už vůbec. To přece vidíte, každou demonstraci, kterou někdo zorganizuje, tak je také kritizována. To znamená, tady v zásadě vlastně je pěti koalice a nikdo jiný. Všechny ostatní jsou buď populisté, nedemokraté, a nebo šiřitelé dezinformací. Fakt jako šílený. Jo, jedna věc je, jsou skutečné dezinformace, to já nespochybnuju. A druhá věc je tomu dát tyhle ty, e, kategorie. To znamená, mám negativní postoj k Evropské unii, tak automaticky už jsem zprostý podezřelý, který pravděpodobně bude pracovat s dezinformacemi. Fakt jako šílený. Vrátím se k tomu článku příště a my jdeme na ochranu spotřebitele, protože tentokrát to fakt bude stát za to. Slíbil jsem vám skandál a je tu. Určitě si pamatujete, jak jsem vám tady popisoval, jak jsme schválili milostivý podzim, aby jsme to odlišili od milostivého léta, to znamená zaplatíte jistinu a příslušenství vám bude odpuštěno. Je to vůči, vůči věřiteli, který je stát, obec, kraje, to znamená veřejnoprávní věřitel. A na rozdíl od milostivého leta se to netýká, netýká se to těch případů, kde to vymáhá soukromý soudní exekutor, ale kde si to ty instituce vymáhají v zásadě sami. To znamená, jde o daňové neboli správní exekuce. Týká se to daní, sociálního pojištění, dluhů, celní zprávy, soudních poplatků a podobně. Tak. To jsme schválili. Bude to platit od 1. 7. do 30. listopadu. A teďka ten skandál. Totiž k tomuhle tomu milostivému podzimu se mohou přihlásit i obce a kraje tím, že schválí usnesení svých, svých zastupitelstvech, zastupitelstev a připojí se k tomu. A tam jde o takzvané, já bych to nazval, komunální dluhy. Poplatek za psa, poplatek za odpady a podobně. Tyhle ty druhy. A když se k tomu přihlásí, že někdo se nemusí přihlásit, a ten, kdo se k tomu přihlásí, pak ti občané mají možnost se zbavit toho příslušenství i u těchto druhů dluhů. Tak, a co se stalo? No stalo se to, že bohužel ten zákon nevyšel včas ve sbírce zákonů. 7.6. to podepsal prezident republiky a do sbírky zákonů se to dostalo až 23.6. znamená minulý pátek. Takže 16 dnů to trvalo. No, a to je ten problém. Protože, a my jsme na to na pražském zastupitelstvu narazili také. My totiž e, a ta zastupitelstva se nemohou přihlásit k něčemu, co nevyšlo ve sbírce zákonů. Takže ono to existuje. Prošlo to sněmovnou, prošlo to senátem, podepsal to prezident. Ale musí to vyjít ve sbírce zákonů. Jinak se ty zastupitelstva k tomu nemohou přihlásit. A je, právě tam byla, měla být motivace, aby to vyšlo ve sbírce zákonu co nejdřív. To znamená, když to podepsal 7. 6. prezident, tak hned 8. 6. Proč? No, protože ta zastupitelstva jsou v červnu a v červenci a v srpnu většinou přes leto nejsou, pokud to není mimořádné zastupitelstva, pak budou až v září. A v té chvíli najednou ti lidé přicházejí o dva měsíce, o dva měsíce času na to, aby to mohli nějakým způsobem zaplatit a mohli se zúčastnit minulostového podzimu v té části týkající se těch komunálních dluhů. Za mě je úplně neuvěřitelné. Já jsem k tomu napsal nejdřív první tweet, že ostura, skandál, ani nevím, jak to nazvat, tam jsem to popsal a zeptal jsem se ministerstva vnitra, proč to trvá tak dlouho, než se to uveřejní ve sbírce zákonů. To bylo den, ne, den, den a půl před zastupitelstvem. Pražským. No, pak teda bylo to pražské zastupitelstvo, já jsem se tam snažil to nějakým způsobem, jako první bod, to jsem rád, to bylo koalice opozice, že jsme se na tom shodli. A já jsem se snažil to nějakým způsobem i třeba změnit to usnesení, že se nepřihlásíme k tomu zákonu, ale přihlásíme se k tomu sněmovnímu tisku. Jo? Protože to některá zastupitelstva už takhle prostě v půdu sebe záchovy udělala. No, legislativní odbor to nedoporučil, takže my jsme ten bod zahájili a pak jsme ho přerušili. Takže, ten, kdo se bude chtít toho zúčastnit, musí počkat až do usnesení pražského zastupitelstva. Nejbližší bude 14. září. Jo? 14. září. Pak se k tomu teprve vlastně připojí Praha a pak se tomu můžou i Pražané, kteří dluží za ten, nebo mají komunální dluh. Tady si ještě připomenu jednu věc. Díky mně, já jsem tam dal pozměňovací návrh, který umožnil prodloužit tu dobu, kdy se k tomu mohou právě připojit obce a kraje. Protože původně v tom zákoně bylo do 36. No tak tudy by tam zůstalo, tak mají na to ty obce a kraje 7 dnů a pak je konec. No, úplný nesmysl. Tak se to podařilo prodloužit do 39. Díky tomu my se k tomu můžeme přihlásit toho 14. září. Díky tomuhle pozměňováku mému. Jinak by už to bylo pase. Takže za mě je úplně šlendrián, nepochopitelný, nepochopitelná věc, jak u věci, která je od do, to znamená, časově limitovaná, kde je potřeba rychle všechno. Taky proto jsme to řešili rychle i v té sněmovně, tak trvá 16 dnů, než se to uveřejní ve sbírce. <coughs> tak, tak to je první věc. Druhá, která mě rozčiluje neméně, je poplatek za e, předčasně splacenou hypotéku. E, to víte, už od, minule, od minula jsem tady o tom e, hovořil, kdy vlastně v rámci, e, v rámci zákona, který řeší penzijní spoření. Tak tam vláda e, propašovala, nevím proč, i změnu zákona o spotřebitelském úvěru. Jo, součástí je právě ten poplatek. To znamená, že v momentě, kdy někdo předčasně splatí hypotéku, a nebude to nějaká mimořádná událost, jako je, nevím, pojistná událost, umrtí a tak dále, tak e, a zároveň ty úroky jdou dolů a banka by tratila, tak ten dotyčný by měl zaplatit až 2% z té zbylé jistiny jako poplatek, že dneska ten poplatek jsou účelně vynaložené náklady, má administrativní náklady, nikoliv úroková marže. No, tak já to kritizuju od začátku. Tady pak vidíte ty články jednotlivé, které jsem si pro vás připravil za předčasné splacení hypotéky si budou banky účtovat nový poplatek, schválila vláda. Tak, nikdo nic v zásadě tam neviděl. Já jsem na to první upozornil. A najednou se začaly probouzet i koaliční poslanci. Takže to je ten druhý článek. V koalici začínají couvat z nových poplatků bankám za předčasně splacené hypotéky. A zejména tedy kolegové ze stanu, TOP 09 a Pirátů. Tam když pak syn zase pod tímhle tím videem bude odkaz, tam když pak najdete, tak tam vidíte ty jednotlivé citace, dokonce i Ivan Bartoš, Jan Jakob, jo, předseda, Josef Bernard, šéf rozpočtového výboru, tak jsou k tomu skeptic, skeptictí. Já jenom, jako mě přišlo fakt jako divný, jak je možný, že to vůbec prošlo tou vládou, že na to nikdo neupozornil. Že jsem to musel otevřít já a teprve ex post to začali kritizovat i vlastní vládní poslanci. Eh, za některé jsem jako rád, protože vím, že jsou konzistentně pro spotřebitelští, to zas musím férově říct, takže jsem si tady vybral třeba Josefa Fleka ze Stanu, který na Twitteru dal tenhle ten tweet, poplatek za předčasné splacení hypotéky, ne, pokud tato novinka nevypadne ze zákona o spotřebitelském úvěru, podám pozměvací návrh, kterým to napravíme. Banky hlásí rekordní tržby a tento nesmyslný poplatek jen zatíží kapsy, když jedu na zelenou, pokud tu za to přece nedostanu. Tak, já jsem za to rád, jenom prostě jak říkám, Prošlo to tou vládou, nikdo si toho nevšiml. Já jsem to věděl, protože my jsme to v zásadě probírali už před měsícem na podvýboru pro bankovnictví, že vláda něco takového chystá. Mě teda napadlo, že to oni vrazí k těm penzím. Já jsem si že to bude jako samostatný návrh. Jo? Ale pak jsem to objevil, takže jsem na to upozornil. Teďka aspoň se mi podařilo ty rozumné poslance probodit ze zimního spánku. Já v, tom, v této věci připravuju pozměňovací návrh. Zatím mám v hlavě dvě verze. V té první úplně vyhodit tu pasáž, která se týká změny zákona o spotřebitelském úvěru, protože tam vůbec nepatří a je potřeba to probírat samostatně. Nevím, pro jak to souvisí s penzijním spořením, s penzijním připojištěním a podobně. Ta druhá verze vyhodit jenom ty 2%, jenom ten samotný poplatek. Protože pak jsou tam některé pozitivní pro spotřebitelské změny, jako například, že se rozšiřuje okruh těch situací, kdy to je úplně bez poplatků. Což mimochodem s tím jsem přišel já už minulé volební období. Například rozvod, kdy to jsou celkem časté situace, to znamená majetkové pořádání, anebo prodej té nemovitosti. Takže uvidím, navrhnu dva pozměňovací návrhy a ukáže se, jestli se ke mně koaliční poslanci přidají, anebo na schvál si dají svůj vlastní pozměňovací návrh, aby nemuseli podporovat někoho z opozice, jakkoliv byl prvním, kdo na to upozornil. Tak, to je všechno a my jdeme na politickou hyperkorektnost. A zde jsem si pro vás připravil tři novinky, které spadají do této rubriky. První, neuvěřitelné, francouzský prezident Emmanuel Macron se dostal pod palbu kritiky za to, že v šatně rugbyového klubu v Toulouse vypil během 17 vteřin láhev piva. Kritici jej víní z toxické maskulinity. Rozumíte? Toxická maskulinita, že prezident šel a vypil pivo na ex, tak je to toxická maskulineta. To je jako... Já, já, nejsem, nejsem opravdu příznivcem ani francouzského prezidenta a ani pití alkoholu jako abstinent. Jo. Ale tohle by mě teda jako ve snu nenapadlo, tohle kritizovat, na tohle vůbec upozorňovat. To mě připomíná mi to, že v té chvíli se asi bude muset předělat touhle optikou filmy typu Adela ještě nevečeřela, to si pamatuju, že tam na ex ten detektiv že ho, vypil to pivo, eh, takže to byla taky maskulinita, ale nevím, jak by to udělali v postřižinách, kde to pivo vypila žena. To by mě zajímalo, jak by se s tím popasovali. No nic, jdeme dál. Ta druhá věc je, když se z většiny stane menšina. Smí se o tom ještě hovořit? Na co narážím? Narázím na článek, kde, který popisuje, že malí islamisté šikanují spolužáky na školách, kde jsou už Němci v menšině. Stalo se tak na Bonském gymnáziu, kde z 552 studentů je muslimů 324. A tam ten článek popisuje, že třídami prostupuje šikana. Mladí muslimové nechtějí strpět minisukně ani jiné názory. Představte si, třeba na škole, která na svých stránkách vyzývá k rozmanitosti a toleranci. Já mám občas pocit, že to je vždycky jenom jedním směrem, ale jo. E, obtěžují muslimští žáci své spolužačky, pokud mají pocit, že jejich oblečení není v souladu s islámem. Tak a teď ta politická hyperkorektnost. smí se o tom mluvit, smí se to kritizovat, nebo se to má tiše promlčet? No si sami. Poslední e, pecka, v této oblasti ne, neuvěřitelný. Identity, ident, to co já ani nepřečtu, Identitární krize na britských školách. Děti už se cítí být jako kočky, koně nebo dinosauři. Takže už ono nestačí, že máme, jak jsem vám tady představoval, 72 genderů a identit a pohlaví. Taky jsem to nemohl přečíst, omlouvám se. Tak už dneska jsou to i zvířata. Genderovým rozvolněním... Identitární revoluce v britských školách zřejmě neskončila. Školáci začínají nacházet sami sebe už i ve zvířecí říši. Situace zašla tak daleko, že musela vláda Spojeného království vydat směrnici, kterou ředitelům britských škol zakazuje přistupovat k žákům jako ke kočkám, měsícům Jupiteru nebo vyhnulým predátorům. Tak já skoro bych se podíval, že je 1. dubna, jo? takže opravdu vláda nebo jakýkoliv jiný orgán musí vydat nějakou směrnici? Na tohle to jako nestačí zdravý selský rozum? Jako kam jsme, se, kam jsme se to dostali. A zase bych se skoro zeptal, eh, smí se to kritizovat, nebo to radši jako promlčíme, až nás tohle všechno přeroste. Jo? to je jako neuvěřitelný, neuvěřitelné. neuvěřitelný. Takže tentokrát se opravdu zadářilo. Já mám Pár takovýchto pecek ještě připravený i na příští díl. Teď se s tím nějak roztrh pitel. No a my jdeme na dvojí metr. V podrubrice dvojí metr, tentokrát dvě věci, ale už vám můžu slíbit, že mám připraveny další tři věci příští týden, takže ono se to skutečně hromadí. Stává se z toho nekonečná záležitost. Tak první je spíš takový obrázek jak se to sousloví jakoby chytlo, jak se to používá, dvojí metr promiskuity. Přelétaví muži čelí příkřejším soudům než ženy. Tak je pět článku, já jsem opak četl, mně to přišlo, teda musím se přiznat, férové, že to je vždycky jako opačně spíš. Jo? Že, jakoby, že mužům se to toleruje víc, že jsou jakoby frajeři a u žen, jako, že jsou jakoby lehké ženy. Že? Jako a, ale asi se ta doba mění, že možná je to naopak a stává se z toho dvojí, dvojí metrem. Mimochodem, tohle to mi trochu připomíná tu situaci, že když se dělá takový ten průzkum, kolik mužů mělo žen a kolik žen v životě mělo mužů, tak vzhledem k tomu, že nás je 50%, jsme rozděleni 50 na 50, tak je zajímavé a je to matematicky vyloučené, že že ty muži třeba uvádějí, že měli, mě nechytejte za slovo, já ty čísla neznám, jo, ale třeba, já nevím, 15 žen jo, za život a ty ženy měly pět mužů. Jo, v tom, to prostě není možné. Jo, tak jenom ta, taková jakoby odbočka v, k tomuhle tomu tématu. Ale vidíte, dvojí metr, takže my přiletaví muži, e, tak jsme jakoby pod přísnějším jakoby pohledem nově. To vypadá tak. Druhý dvojí metr, tady se odvolám na to, když Andrej Babiš jel v metru, Dokonce si koupil jízdenku, ač nemusí, a na Twitteru z toho byla hrozná legrace, ironie, jako zase nějaký sarkazmus, ne, nevím proč, prostě za každou cenu negace. Žeho? Ale to je ono to vždycky. Ty víte, že tyhle dvojí metry, když se přeřekne Andrej Babiš, tak je z toho sranda, když, když má nějaký přeřek. Petr Pavel, no tak chyby se stávají, proč si z toho děláme srandu, že No ale tak to je o tom dvojím přístupu. No a tady jsem někde zachytil na Facebooku takovou zprávu o tom, jak byl Petr Pavel v Liberci. Já nebudu číst doslova ten, tu facebookovou zprávu, protože ona má v sobě i nějaké vulgarity a to si myslím, že sem nepatří a já to nechci podporovat. Mě jde spíš o ten princip, jak to tam probíhalo údajně. A porovnávám to s tím Andrem Babišem v metru. Jak je možné, že to, co vám za chvilku přečtu, že si toho jakoby nikdo nevšim a všem to bylo jedno. Tak, prezident jel v Liberci za občany tramvají. Jo? Eh, tak, limuzína ho teda dovezla na zastávku do vagónu, eh, s ním šli i novináři a ochranka. On tam zapózoval pro fotografy, vystoupil eh, na nějaké další zastávce, kde už zase byli novináři a náhodný dav lidé, kteří přihlíželi a, tleskali jako by, lidovému prezidentovi, který jako, přijel tramvají. To znamená, jinými slovy, když to zjednoduším, že v tom Liberci on přijel samozřejmě z Prahy do Liberce autem, tam na chvilku nasedl do tramvaje, pak vystoupil, setkal se s lidmi a pak zase nasedl do auta a odjel. Zjednodušeně řečeno, no, pro mě jakoby, dvojí metr je to v tom, že umíte si představit, kdyby tohle to udělal někdo s Ano nebo Babiš, jako. no tak by tam všude byly ty fotky, jak vystupuje z toho auta a nastupuje do tramvaje a zase zpátky. Jo? Jak říkám, tady stačí, že si Babiš koupil jízdenku, ač nemusel navíc. Jo? A hned, hned se spustila vlna, vlna, negace. Takže tady jakoby vidíte, že vlastně, když dva dělají to též, tak ve výsledku to má úplně jiný komentář a že se ne všem tady měří stejným stejným metrem. Tak, a my máme před sebou úplně poslední rubriku. Zajímavé komentáře ze sociálních sítí. Tady se nám skutečně začaly točit známé tváře, takže skoro by to chtělo i přejmenovat, protože tady nemám nikoho jiného než Petra Honzejka, takže se nám tady točí často tři, čtyři lidé, kteří perlí na těch sociálních sítích. Tentokrát jsem si vybral, to mě zaujalo, když jsem s ním tam vedl nějakou polemiku a už jsem teda nevěděl kudy kam, tak jsem napsal zdravý selský rozum a on mi na to odepsal. To, co se označuje za zdravý rozum, je většinou jen směs omezených poznatků, předsudků a tendencí vnímat pouze argumenty, potvrzující původní názor. A nikoli v to, co ho spochybňuje. Rozumu v tom věru moc není. Našel jsem starší text pro Patrika Nachera. Tak, a teď tam je odkaz na nějaký článek z archivu hospodářských novin. No, já mám pocit, když to přečtete znovu, já to můžu přečíst znovu pomalu, tak to je vlastně popis Petra Honzejka a všech tělec těch, těch, kteří právě vidí ten černobílý svět. To je to, co vlastně já mám tady pod názvu toho svého pořadu. I když je to psané černé na bílem, nemusí to být černobílé. Nemusí být všechno černobílé. Tohle je totální zlo, to je totální dobro, my to víme. My už nejsme novináři, ne, my jsme ty šířitelé té pravdy. Jo? Vlastně celý nestní díl je tím protkán. I to, co je typické pro dezinformace, že kritizují tu vládu, která sama sebe definuje, že jsou to ty demokratické strany. A Petr Honzek patří mezi jejich největší obhájce, jako novinář, paradoxně, neuvěřitelný. Takže mě by zajímalo, kolik on, kdy on, Někdy vzal nějaké argumenty, jak on tady píše. Směs omezených poznatků, předsudků, tendencí vnímat pouze argumenty, potvrzující původní názor, tak to dělá on přece. Nebo jste viděli někdy sebekriticky Petra Honzejka, který by tam, jak to pokračuje, nikoli v to, co ho že by on třeba někdy vyslyšel něco, co říkám já, jako opačný názor, zamyslel se, vnímal to jako nějakou reflexi, jako nějaký jiný úhel pohledu. Který by spochybňovalo ten jeho pohled? Ne, on si jede furt svoje, on vlastně tohle to popisuje. Takže on mě vyčítá zdravý selský rozum, ale vlastně v tomhle tom popisu vidím přesně, jak Petra Honzejka, tak všechny tyhle, cty, jak si já jim říkám, dalmatinský svět, jo, černobílý svět, ty, co právě vnímají ten svět jako černobílý. Tak, tolik tedy. Zajímavý komentář, s tím bych se s vámi rozloučil. Pokud se vám ta videa líbí, tak zase dole klikněte na odběr. Budu se opět těšit příští týden, uvidím, jak to budu zvládat přes léto, jestli budu skutečně vysílat každý týden, možná tam někdy střihnu živák, uvidím, to vám včas dám vědět. Zatím se mějte moc hezky a příští týden na viděnou a naslyšenou.